Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za lesní elfy. Jsme po bitvě a před námi je armáda Ulruka Hrobotřase, kterou jsme rozmetali, ale zbytky se dali na úprk a my je budeme pronásledovat. Pronásledovat je budeme s durtovou armádou jen co si tady ještě dáme nějaký bodíky, nebo jeden bodík, který tady máme. Co myslíte, že bychom si asi teďka měli dát? Já si myslím, že bychom teďka měli podpořit trošku možná... Počkej, růst lesa. Helejte se, to by nebylo špatný. Tady jsou příjmy z kořisti po bitvě. To by jaky nebylo dobrý, nebylo blbý. Já myslím, že armádu jako takovou máme teďka docela dobře podpořenou. I když třeba... Vytí lesa, to má ten úplně samý efekt, jak ten... Ten předmět, jak jsme získali. Přemýšlím si podpořit jeho samotného. Což jako za rychlost vitalita by bylo. To by bylo dobrý. Já si nemyslím úplně, že bychom měli teďka podporovat, nebo nepřijde mi, že potřeba podporovat nějakého kouzla, schopnosti a takovéhle blbosti. Jasně, jsou tady zajímavé věci, spousta zajímavých věcí, ale... On je sám o sobě dobrá mlátička. Takže si myslím, že podpořit jako další ostatní věci, jako to, jako jeho samotného rychlost, se mi líbí. To by nebylo špatný. Pak lesní zázraky, to by bylo dobrý, 10% z kořisti. Ta šance na snížení, to snížení nákazy taky jako by úplně nebylo, ale nemyslím si, že bylo nějaký prvořadý teďka. Tohle je dobrý, to se mi líbí. Doplňování rychlý ztrát. On po bitvě bude hnedka schopen, nebo bude daleko rychleji schopen se zapojit znovu do nějaký války, vzhledem tomu, že to je naše hlavní nejzkušenější armáda, by to bylo dobrý. Já mu teďka dám tohle, aby byl. No počkej, my teďka budeme bojovat, tak dáme kořist po bitvě. To by mohlo být dobrý. Teď bychom měli dostat docela slušný odměny za zničení téhle armády. Já se jen obávám, abychom nepřišli o hypnobylinky nebo požírečky dřevorubců. My si to před bitvou asi uložíme a kdyby náhodou, tak to bude muset vybojovat Růčo. No, tak jo, jdem na to. Ne, dobrý, přežili všichni, krása. Vidíte to, v tomhle případě si myslím, že jakoby, i když tady úplně všichni nezemřeli, je dobrý, já jsem si teďka nevšiml, jsem zase dostal peněz. Je dobrý to dát automaticky, no, on to zvládá trošku líp. Já nebudu propouštět zajace, protože by mi to zhoršilo vztahy s Kavarokem, i když ta tisícovka skoro je lákavá, ale příjmy máme slušný, takže si to nepotřebujeme to za stolik. Zabijeme zajatce, padl, i když měl nějaký přeživší, to vůbec nevadí. Získává vlastnost, oblíbený, ona je oblíbená, no to ještě aby někdy všechny léčí, že jo. Tak, oblíbená, plus jedna veřejný pořádek, nekompromisní, schopnosti, co ti dáme. Mě by zajímalo, jestli... Jo, tam je ta dýka a to voko, takže když je nasazena. OK, takže to ne. Zrychlení a rychlost, OK. Spojenec, zbroj. Počkej, na jednoho nebo na víc? No. Vidíme, jestli to sesílá na více lidí, anebo na jednoho. Kdyby na jednoho, tak by to bylo docela fajn to seslat na Orla třeba, nebo na Durta, i když Durt to ani nepotřebuje. Další úroveň, trnití, -50% dobíjení schopnosti. Dáme jí oře, ať je trošku akčnější a rychlejší na tom bitevním poli, ať může jezdit. Na druhou stranu si nemyslím, že by to bylo pro ní úplně zas tak zásadní, protože ona ty kouza může se sílat docela tak nějak jakože všude, ale bude to efektivní, hezký. A mám takový pocit, že se automaticky se jí to přiřadilo. Paráda! Tak. Pojďme se podívat. Quellness, náklady, chceš-li kolonizovat sídlo? Jo, OK. Já můžu kolonizovat? OK, budeme kolonizovat.
budeme kolonizovat, máme jako možnosti, máme, že jo, můžeme vytvořit další armádu a otázka, jestli budeme kolonizovat tohle sídlo, anebo tohle sídlo. No, budeme kolonizovat tohle sídlo třeba. Jak blíž k nám, uvidíme. No. Kavaroku, jak jsi na tom? 72. Nebudu ti věřit ani jediné slovo, ale stejně povídej. Ty jsi roztomilej. Aha, přístup pro vojenské jednotky. To by nám mělo ještě urychlit to zlepšování vztahů, snad to nebyla chyba. Z hlediska toho, že mu umožníme přístup na naše území a on se nám odvděčí nějakým zákeřným útokem, ale to by snad pro boha bejt takhle nemělo. Vylepšíme tohle, budeme mít ještě více peněz, tohle asi teďka úplně aktuálně nepotřebujeme vylepšovat. Vylepšíme tohle, protože obchodujeme, takže to vylepšíme, i když mám takový pocit, že to asi brzo stejně budeme prodávat třeba, protože nebudeme obchodovat. Teď obchodujeme s Kavarokem a s kým ještě? A s Paravonem, no dobře. Otázka je, když tady začneme zabírat území, s kým budeme moct obchodovat nadále, uvidíme. No my jsme teďka takový jakože za dobře se všema, jsme na druhém místě, kdo je na první? Kavarok je furt na prvním místě, to je Parchant, co? Kolik my máme sídel? Nenávidí bestie, no my je taky nenávidíme a hlavně, že my je furt tady vražíme, že jo? Ty neděláš nic, ty vole, ty sedíš tady ve vaulově kovadlině, kterou si mě tak zákeřeně sebral. Ta měla být moje, abych ochránil věkovitý důb a ne, on mi sebere. Zákeřeně, no nic, konec kola. Vztahy, 58-86, dobře. Durtus snad může se vydat na pochodové postavení. Tady ta nákaza mě trošku trápí, ale to snad nebude tak zásadní. My nemůžeme zatím to zabrat, tak se pouze přiblížíme. Náš průzkumník, který nemá co na práci zrovna, tady je spousta zničených sídel od bestí. To je škody. Tak, Strasleth se svou obranou armádou čeká taky na svoji příležitost. Ty nemáš žádnou zbroj, hele, tak základní zbroj ti dáme, zbraň taky nemáš, dáme ti teda ten mosazní sekáček. A talisman žádný volný není, lekvar rychlosti máš, tohle taky nemáme nic volného. Dobře, schopnosti musíme podpořit tvoji armádu teďka. Zbroj a zbraně, příště zase podpoříme síla zbraní. A. Tady se to staví. Tady se nám něco málo dostavilo, ale stále se to staví. Budeme stavit tohle. Jako můžeme, ale... Hele, to nám zvedne produkci kožešin. To by nám teoreticky mělo zvednout i obchod, že? Protože my obchodujeme. Vyrábí se 40 balíky, vývoz 32% jenom. 100%, my bychom spíš potřebovali podpořit keramiku asi, ta je taková... A víno, keramiku a víno, helejte se, keramiku a víno. Co kdybychom tohle zbourali teda a postavili tam něco lepšího, protože teď to nepotřebujeme. Teď jediné, co nám to dává, tak je doplňování ztrát a ty kožešiny teda, ale ty se za stolik neprodávají, takže takhle to zbouráme, uvidíme. Proč ne? Vyzkoušíme. Je vše. Co pak chceš, Akvitánie? Vojenské spojenectví. Vy válčíte ale s mrtvákobícema, co? A s Modrinem válčíte. Ale oni mi chtějí dát Jantar. No. Ještě ne. Prvé to prozkoumáme. Šup, označ se. Žádné postavení. 553, to bude drahý, ale usadíme se.
It is time to establish your first Azri lookout beyond Athaloran's Northern bounds. To brzo, po 100 kolech. Establishing such outposts is vitally important if you wish to conquer the old world. With a precious piece of amber, your reward for each one constructed. OK. Tak. Výborně. Těžce se nám to zranilo naši armádu, tak musíme pevně doufat v to, že se zde nenachází armáda bestí. Tady to úplně brutálně všechno zničený. Pojďme se podívat k té Akvitánii. Mě by zajímalo. Mrtvákovejci jsou prostě ještě daleko na mě. Já se tam nemůžu jako teďka jenom tak mírnik z tý jednik zvydat a pomoct Akvitánii, protože ona mě o to požádá, že jo, samozřejmě, protože asi je v úzkých a když to odmítnu, tak bez smůla. Furt tady koukám, co můžu stavit a já v podstatě už... A, tady můžeme stavit. Tak, co tady postavíme teda? Kde to je? Tady to je. Tady ty vinný sudy vlastně máme. Tady můžeme postavit tohle. To zlepší hodně ten obchod. To je keramika zase. A veřejný pořádek. A veřejný pořádek úplně v klidu. Postavíme tohle. Tři kola! Ha! Ty vole. Ty vole. Jak jsme na tom se vztahy? 65-85. Výborně, výborně, královna paseka, tam už jenom ta hlavní budova. Jantar. Dobře. To je asi všichni, ještě se zkusíme teda podívat na diplomaci, zatím nic. Tak uvidíme. Jenom jsme novou technologii, to je krásné, ulovit ho, lov na jelena, zbývající obří jelen, už je posvátná, všechny provincie, nice, nice. Noise. OK. Carcassonne jsou na mě nasra. Jo, protože jsi mi vlastně zrušil tu smlouvu. OK. Lord of Bretonia. Lady of Athaloran. Co to je? To je Modrin. Aha, to je jejich armáda. Ho. Oni to... Oni chtěli... Aha, už to chápu. Oni chtěli spojenství, aby nás poštvali proti sobě. A oni mají zámek Dpě. Kde mají zámek Dpě? Tady je zámek Dpě někde. Oni vlastněj. Paseka. Oni museli někde zabrat. Tady, zámek. Dpě. OK. A obléhají Gien. Lady of the Azre. Flashbacky z Heroes of Might and Magic. Tady mám. OK. Se tam pak podíváme. No. S těma taky budeme muset něco udělat, ale s těma si uděláme krátký proces a dobijeme je, možná uvidíme. Od Tyody přejmenovat, od Tyody vylevlovat. Počkej, ty taky nemáš, my nemáme už nic volného. Hele, škoda, nic na tebe už nezbylo. Tady jsme to tak nějak jako všechno vylepšili víceméně. Rychlost jsem říkal, že ti přidám, že? Ať jsi trošku krapet hbitější od Tyody. Tak, tady musíme začít stavit pořádně, tady začnete všichni, co to je za budovy? Hraniční kámen, to je úplně nový tohle, vyhlídka lesních elfů, aha, takže to se absolutně mění ten styl stavby, jakmile jsem pryč z našeho hvozdu, OK, a co to tady teda? A jak to ale vylepšuju? Jakože s každou další budovou, co postavím, se mi odemkne další slot, že by? Počkejte, že tohle zajišťuje posádku, docela slušnou. Stromovec dvakrát, obří orel, jestřábí leci, to je krásný. Tohle to mi sníží náklady na verbování, to není špatný, a máme jenom věčnou stráž dvakrát, to není úplně dobrý. Tohle to spíš podpoří. Zkušenosti jednotky získané za kolo plus 5 všechna vojska, what the fuck. Jakože když tam budou stát, tak budou získávat zkušenosti. Poškození. Nebo v provincii teda. Poškození, to taky jakoby.
příjmy ze všech budov celá frakce. Hele, dáme tohle a uvidíme, co se stane příští kolo. To by mě fakt zajímalo. To je poprvé, co jsme takhle vlastně obsadili. Počkáme až na konfederaci, až získáme. Otázka je, jestli až budeme mít konfederaci, nepočkat na... nepostavit ten dub, ale já si říkám, že možná ještě... Že bychom mohli postavit... Větevnici možná a dát jí do armády tady Straslethovi. I když to možná můžeme asi udělat kdykoliv, že jo, teďka. Ono to nemá smysl vyloženě někoho verbovat, aby nám to snižovalo příjmy za kolo. Proč? To se naverbuje hnedka. Pak se to jenom přesune víceméně. OK, ta mapa je poměrně malá týhle kampaně. Trvá nám to dlouho, já vím, ale jakmile dokončíme konfederaci, tak tohle to celý, kromě teda tohodle, bude naše. Tohle dobijeme, tohle pak všude začneme obsazovat. Pochybuju, že můžeme dělat konfederace s Bretonií, takže bude muset asi dobíjet. První na řadě bude Carcassonne, který je na nás naštvaný, ale můžou si za to sami. A co je tohle z toho? Proč je to zelený? Jo, Modrin. Aha, oni mají tady ještě. OK. Uvidíme, co s Modrinem teda. Necháme ho bejt za chvilku. Uvidíme, co se stane, jak budeme mít konfederaci s Kavarokem. Velení při bitvách v lese, rychlost, pouze se pro zkušenosti, to je krásný. Jdem do toho, ne? Stejně nic jiného, všechno ostatní stojí jantar. A to teďka rozhodně nechci dělat. Takže takhle. Tady, ne, počkej, to jsem, jo, to jsem chtěl teda jednak zaprvé se podívat. Zatím ne. Tohle jsem se chtěl podívat. To musí být šlechtic, ne hrdina, jasně. Jdeme dál. Jdeme dál. Příjmy jsou obrovské. Bestie jsou zatím, nevím kde. Kavarocká armáda je teda brutální. Já hlavně nemusím nic verbovat vlastně, jestliže půjdeme do té konfederace. Teď si to uvědomuji, jestli půjdeme do té konfederace. Tak mě připadnou všechny tyhle armády. A... Hlejte se... Teď jsem... to je zajímavý. To je něco, co jsem vůbec... tady ještě máme tohle. Krása. To je něco, co mi vůbec nedošlo. To je takový to jako zjištění po... Ničeho absolutně jasného. Ale vám to dojde prostě až po strašně dlouhé době. A to, že když máte smlouvu o přístupu jednotek, tak vidíte odhalený jejich území. Ach jo. OK, tak tady se to neotevřelo. Takže jak si to tady dělá? A nebo se to tady prostě nedělá? To je taky možný jako. To je taky docela pravděpodobný, ale že to tady prostě takhle funguje. By bylo zajímavé. Jak jsme na tom s diplomací? Oši, dělejte. Vojenské spojenectví. Výborně. Jedeme nahoru. Příští kolo možná, přes příští. Kde máme našeho agenta? Já potřebuji trošku vycvičit tohle Ikirina. Nemá zatím žádný zkušenost. No, má pátý level, ale potřebuji, aby taky získal nějaký praktický bojový zkušenosti. Tady se, tady řve na ně. Pojďme se podívat na území. Ty krávo, ty mají agentů. Těch goblinů tam. No, spíš otázka, jestli dráždit hada bosou nohou, ale uvidíme. Tahlejte se, to asi zase věkový týdu. Můžeme 11? Jak to, že máme 11? Za vojenský spojenectví je jedno, ne?
What? OK, no to znamená, že můžeme vylepšovat teoreticky. Spíš co vylepšíme, asi vylepšíme. Tohle už jsme vylepšili. Tohle už je vylepšený. Tohle, že bychom vylepšili. Ne, vylepšíme tohle. To je v rámci tady jakoby vnitřních provincií, tak to bude v bezpečí a nebude to pravděpodobně tak rychle zničeno, pokud teda se něco nestane proti Skavarokem. OK. Akvitánie chce přístup pro vojenské jednotky. Proč chcete přístup pro vojenské jednotky na naše území? Proč byste chtěli přístup pro vojenské jednotky? Nepotřebujete přístup pro vojenské jednotky. Ne. Žádné takové. Kavaroku, pojď, jdeme na to. Uzavřeme pakt. Ještě ne? Dobře, no, tak ještě ne. Tak ještě si myslíš, že jsi nezávislej. Durtu. Doplňování ztrát. A kolik je tam nákaza? 29 a minus 2%, to je docela slušný. A jinak víceméně... Nikde moc... Není jakože... A okej. Pravděpodobnost úspěchu přepadení 85%. OK. To znamená, my dáme růst lesa, ať se mu rychle doplňují ztráty. Věkovitej dub necháme dubem. Palác s vodopádem, mně se to nechce úplně upgradeovat, protože... Stej jantár a to teďka kupovat taky nebudu. Síně a ne... Tady jediný můžu zase upgradeovat hlavní sídlo, OK, takže nestavíme nic. Vyjedeme, že bychom vyjeli a zabrali Montlak. Můžeme zabrat Montlak. Můžeme vyjet, jsme uzdravení. Tak, konec. A tady máme smečku. Olala. Akvitánie byla zničena, Modrin je zničil. Modrin začíná být docela nebezpečný. OK. Budeme prozkoumávat tady, anebo radši nebudeme prozkoumávat tady. Můžeme se podívat jenom tak jako... Nakouknout. Hezký to tady máte, goblini, opravdu pěkný, těch agentů tam je teda hodně, to se vám musí nechat. Tady máte armádu, která je... What the fuck? To je všechno mrtvý. Tolik gobliních šéfů? What the hell? Co to je za armádu, pro boha? Co ta umělá inteligence blbne? Nic, jedem zpátky. A nebo to ještě prozkoumáme semhle. A je to chci prozkoumat. Uvidíme, jestli tam něco bude. Teď trvalo bez tým docela dlouho, než se objevili. On to nebude asi úplně, jakoby, řekněme, pravidelný ten... Co máš za armádu? Cigoři, to nebude tak... Ale ne. Tahle armáda by je měla teoreticky porazit, případně můžeme poslat Strasleta, aby vytvořil... Nevytvořil, on se tam nedostane, ale může se tam... Počkej. Dostaneš se tam, kamaráde? Na hranici. Že jak se to otáčí. Dostane se na hranici s městem, to znamená, že kdyby útočil, tak by bránilo i město. Takže... Dobře, teoreticky by to mělo takhle bejt. Teoreticky. Teoreticky jsem si to taky měl uložit, že? Než jsem dělal takovýhle akce. Ale já na to nehraju, na tohle jste ukládání, nahrávání, ne, prostě stalo se. Bychom měli... To stejně projdeme, takže takhle spíš a pak to dáme a projdeme semhle a uvidíme.
Nebudeme zabírat ten Montlak ještě. Tady se to staví, tady se to nestaví. Tady bychom možná měli udělat něco s tou neposlušností. Bychom měli otočit asi tak. Kavaroku! Jdem na to? Nebo až na stovce? Já bych opravdu asi brečel, kdyby to bylo podobně, jak to máme v Bretony, že oni prostě ani když budou mít 200 bodů s těma vztahama jejich, tak prostě nebudou chtít. To bych fakt brečel. To bych asi rage quitnul, nebo já nevím. Montfort chce přístup pro vojenské jednotky. Proč chceš přístup pro vojenské jednotky? Ty nepotřebuješ přístup pro vojenské jednotky na mé sídlo. Nepotřebuješ. Pavaron, vojenské spojenectví a Jantar. Hele... Pavaron. Hele. Ty bojuješ akorát s mrtvákubícema, no. No akorát, budeš chtít, abych se zapojil asi, co? Ale proč ne? Vezmeme Jantar. Problém je, jestli bude útočit na náš palác s vodopádem. To je ten největší problém ovšem. Jo, já můžu projít maximálně takhle, takže to vezmeme tímhle. Myslím, jestli tady není náhodou nějaká skrytá stezka. Evidentně ne. Takže to vezmeme takhle. Teď záleží, co dělat, protože hodovní stíně by asi nejspíše padly. Kolik tady je regimentů? 7 a 12. No. 12 regimentů. Palác vodopádem má úplně to samý. Jediný ale, co já můžu ochránit... Tohleto se samo o sobě ochrání, si myslím, ale tyhle dvě se neochrání. A jediný místo, kam já... Počkej, vlastně ne, já můžu dojet. No nemůžu, to budu zase úplně mimo okraj. Ty řeky tady, to je... To budu mimo, že jo? Jsem mimo, to nebude v rámci. Jsem mimo. No, máme dvě možnosti. Buď to riskneme tady, jestli budeme v rámci obránců tohohle hlavního sídla našeho, anebo 100% můžeme zajít zpátky do hodovních síní a ty se ubrání a tím pádem odkryjeme palác s vodopádem, který bude pod útokem, který mám takový pocit padne, to znamená, já můžu zrušit tohle z toho budování. Uděláme to takhle. Ty pojedeš zpátky. Že tohle se ubrání samo, při nejhorším. Tohle zrušíme, tu stavbu. To nám vrátí prachy, protože si myslím, že bychom to asi prohráli. Tu bitvu tam. Bestiální oko asi nás porazí. Takže tady zrušíme stavbu, ano. A Durtu to pak s tebou... dořeší, kamaráde, jo? Takovýhle tady blbosti mi dělat, to je... Já tady mám svý práce dost, jo? Tady... Složitá diplomatická jednání s Kavarokem. A ty mi tady začneš útočit na hlavní sídlo, no to jako to svět neviděl. Nejede na hlavní sídlo, jede na věkovitej dub. Montfort, dohoda na útočení, proč ne, hele, to beru, to si klidně jako dáme. A přesně, akorát útočíme na jinou frakci, než jsem myslel. Útočíme na kmen drtičů Lebek, který je až někde tady, takže mě zas tak vážně neohrožuje. Hlavně nevidím, ale jak jsou silní, vstoupit do války na své spojence, můžeme, proč ne. My můžeme, budeme zadýchaní, když zautočíme.
My můžeme zaútočit tímhle strasletem a podpořit to durtem. A dáme to tak nějak jako z obou stran ten útok. Kle, on bude zadýchaný, tam bude špatná vitalita v tom boji. Ale jsem slim, že uteče. A ještě budeme, hele, a můžeme to vzít. Teďka kolik nám zbyde pohybu, aby nám zbyl pohyb, tyjo. Kavarok vyjel, OK. Tady by nám měl teoreticky zbýt pohyb, no já to radši uložím, protože to jsou... Co vždycky, jo, to by mělo zbýt, a ne. OK. Ovšem bitva bude až v příštím díle, to bohužel. To už sem nedáme. A jo, v pohodě, ještě se můžeme asi hejbnout, že jo, trošku. Já to chci úplně, abychom byli nějak z boku na ně. Jo, to je dobrý. Jdeme. Tak. No počkej, stejně já to budu řešit automaticky. Třeba řeším, to vyřešíme automaticky, to nemá cenu bojovat. Řešíme to hnedka, já tady blbnu. Automatické řešení. Ztráty naprosto, orel. I když chtěl jsem vidět teda draka v boji, ale budíš. Zakuchneme, výborně, ještě žije. Že bychom to nechali na Kavaroku, jak to vyřeší. No, stejně už nemůžeme bojovat. Dobře, my vylepšíme, hele, kouzelný štít, zbroj, magická ochrana, fyzická odolnost, to ti dáme, talisman máme, nemáme, co ti dáme ti tohle, jsem ti chtěl dát už dávno, tak, výborně, to je paráda a... Jaký my máme vztah teďka? 88 a 100. Hele, tyjo, kdybychom se teďka dostali do... Protože on se může pohybovat. Kdybychom se... Co to má za armádu? Wow, váleční tanečníci. To je nějaká disco armáda. Kdybychom se teďka dostali do konfederace, tak s tou armádou můžeme hejbnout. A nestane se tak. Dobře, odklikneme kolo asi, že... Si říkám, jestli nenaverbovat tu armádu. Tohle můžeme teda dostavit. Jestliže nenaverbovat tu armádu novou a nepustit se do toho věkovitýho dubu, víte co? A uvidíme, co to udělá. Asi jo, asi to tak uděláme. Ne, já čekám, vlastně ne, počkáme na tu konfederaci, blbče, tyhle, já... Já mám plány, na který v průběhu toho dílu zapomenu a vytvářím nový plány, který jsou v rozporu s těmi původními plány. Kolo, odklikneme a jdeme. Jdeme, heleme se. Co? Útočili? Neútočili. Nestihli to. Co chceš? Přidat se do války proti... Jo, takže já budu za tebe bojovat v obě války, jo? No jo, jsme jejich spojenci. A co mi to přinese? Mě by zajímalo, co mi to přinese, jakoby... Můžu z nich udělat vazala? Můžeme z nich udělat vazala? Uvidíme. No, maximálně to zrušíme a zničíme. Vůbec nevadí. Protože jakmile... Zkušenosti jednotek pro válečné tanečníky. No, záleží, jestli se budeme moct dostat do konfederace. Když jo, tak budeme moct mít zkušený váleční tanečníky. A necháme velení. Ale velení je dobrý zase. Lesní lufové. Přijmeme sásku. Uvidíme, bude sranda. Tak, prvé. Ještě než to ukončíme, diplomacie. Hele, už se to začíná trošku snižovat. Ty vole, oni určitě nebudou chtít konfederaci. Mi neříkejte, ty, že nebudou chtít konfederaci. To by mě fakt nakrklo, kdyby to takhle bylo.
Já Aška zautočíme na... Nezautočíme, ale zautočíme. Si myslíš, kam zdrháš? Co si o sobě myslíš, Lakši? Tak, automatické řešení. Bohem, rozhodné vítězství. Durtu je nadšen. 2000, to je krásný. Pobijeme zajatce. To je nádherný. Přemístit nějakou postavu do této oblasti, to jsme měli úkol. Aha, jel jsem. Aha. Dobře. Vyhraj následující bitvu pomocí armády, které volí Durtu. Daj tu v... OK. Cože? Nepřítel byl zabit, získal nám zbroj, ty bláho, co se to děje, tolik věcí. Já nevím, ta kampaň za ty elfy je taková zvláštní. A dáme. Hip, já si chci otevřít tohle, podívat se, co tam je všechno. Ou, toho orla pěkně teda zmastili. To ne. Tak, zpět. A už se to zase trošku zvedá, to naše spojenectví. Možná uvidíme, jak se to dostane nad stovku, jestli i nad stovkou pak nebudou chtít, tak začnu asi lehce brečet. A tady se nám to postavilo. Tak, a co zde můžeme? Zde můžeme něco postavit a postavíme zde něco až příště, protože... co tady děláte, pánové? Protože se nachýlil čas ke konci epizody a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl ze hry, tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho Let's Play za Lesní Elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau!